A začneme ty 3 údery a dáš. Jak jsme jeli ze začátku, spodek, tak. Jo, 2 ty spodky a pak jdeme hnát. Dva spodky hnát. No jo. Tak. No jo, jede. Raz, dva, hop. Jo, a ten hlad. Tvrdý. A tam, hop. No jo. Tak, hop. Super. To je raz, dva, dozadu a se zvedákem se vrací dopředu, jo? Zvedá se zadní. Pomalu. Raz, dva, hop. No jo. A povolím si, jo?